Třebíči potěšili nejen milovníky historie a umění, ale i všechny obyvatele města. Po téměř 30 leté pouti se socha svatého Václava vrátila blízko svého původního umístění. Tato barokní památka, vytvořená kolem roku 1730 pravděpodobně sochařem Štěpánem Paganem, nyní zdobí nově vytvořený zelený prostor v Kotlářské ulici u Karlova náměstí. Barokní socha svatého Václava byla původně na jedné ze tří kašen na Karlově náměstí. Ty kašny tam byly byly do konce 19. století. Poté byl zrušen vodovod, který byl veřejný právě na Karlově náměstí. Ty kašny zmizely a stejně tak byla přemístěna i tato barokní socha. Přemístila se před areál nemocnice v Třebíči, kde vydržela až do roku 2015. Pak započala velká rekonstrukce Třebíčské nemocnice. Pro suchu už tam nebylo místo. Socha šla do depozitáře, my jsme ji mezi tím nechali zrestaurovat a vrátili jsme ji poblíž náměstí právě sem ke Kotlářské ulici, aby byla co možná nej blíž tomu centru města. Socha svatého Václava, vytvořená z mušlového vápence, se tak po staletí opět stala nedílnou součástí veřejného prostoru, kde může znovu inspirovat a těšit všechny, kteří projdou kolem.